Můžu? Ano. Si nevymyslíš. Můžu? Ano. Síro, já mám ty nejlepší bomby. Dejte si bombu. Bomba tady je. Vidíte ji? Cože? Podívejte, jak se na vás směje. A co to je to? Metadrín, sympamín, aspirín, kokain, heroin, feferonka, františkánka. No, 100 000. No jo, no, tak mě to dejte. No jasně. Tu máš. S tím dojedeš první. S tím jim to všem nandáš. Natrhneš jim triko. Berte bomba. Pino! Prosím tě, pojď sem! Pomoz mi! Nemůžu se ani hnout. Já jsem asi ochrnul. Prosím, tudy. Prosím. Snad to dobře dopadne. Jděte první. Co tu děláte? Myslel jsem, že chcete tančit. Ne, promiňte. Dobře, tak já to... Promiňte, madam, neviděla jste náhod? Ne, chápu vaši bolest, madam. Počkejte, co to dělá? Neblázněte. No tak, madam, puste mě. Tak, puste mě. Ženská, sakra. No tak, mějte rozum, takhle se chová vdova. No, počkejte, puste. Tady. Promiňte, madam, mohla byste mi Pozor, zastavět? Piliny! Pozor, dej si na ně, počkej, Ne, puste ho. no tak to ne, ale co to, co to dělá? Co máš to, tak Slyšíte? Ženská, puste nás! Slyšíte, puste nás! jde to sem! Kde jste to? Pojďte! Ano, Stavejte, Piliny, pojďte! klobouk, Tudy, za mnou. děkuji vám, ano, Pojďte! rychle.